Zdravím lidi po opravdu dlouhý době u Quake 2. A myslím, že jsme ve třetí misi. Tak uvidíme. Jo, to jsme sem přijeli na tom pásu. Jasně. No to víš, že jo. Jak tam vyskočím? Musí jít nějak vyskočit, ne? Počkat, počkat. Dobře, tak asi ne. Já asi bude chvíli teda, než se do té hry zase dostanu nějak. Oh. Ty vole, oni mají granátomety, jo. Já si to vůbec nepamatuju. Kuk. Ty vole. To je hajzl. Co to bylo? No, to tak to jsou pěkný faily takhle na začátek. Až... Sakra. No to je v prdeli, cože? Já nemám tu brokovnici, nemám vůbec nic. Jediný, co mám, je málo životů. Hezky. Teď umíte co? Já taky. Já víc ještě. Počkej, tamhle jsou nějaký náboje. Chceme je. Zpátky, tak. Já, jaký ufoni. Pevně. Dobrý. Já potřebuji tu, ale do brokovnice nemám. Jo, já vlastně nemám tu normální brokovnici, co? Nebo jsem ji někde nesebral, asi do konce hry ji mít nebudu, jak tak koukám. To se zmáčkne? Jo, to se zmáčkne. A co to udělá, to nevím, samozřejmě jako vždycky. Jako vždycky u Quakea nikdy nevím, co to tlačítko dělá, ale doufám, že to něco dělá, no. A, super. Tak počkej, asi na tebe ve... Počkej. Tohle chceme tak. Hop. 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 Zahnám do kouta. Tak to nejde rozstřelit. Dobré. Tak, víte co, já uložím. Dáme na ten první hned. Uložil? Jo, je to tam nahoře. Já to mám ty snímky, takže to není tak tolik vidět, ale je to uložený, určitě. Ne, měl si bouchnout, vole. Tak. Jinak tu hru jsem mírně zesvětlil, aby byla, abyste ji líp viděli. Tak snad to bude v pohodě. Co to je? Je? Super. Lasery, naše oblíbené lasery. OK, to jsem frajer, co to čumíte? O, OK, čudl. Na vypnutí laseru, nádhera. A tam je to teda detektor, takže do toho příště nelézt. A nebo, já mám nápad, sleduj. Je, pust se ty vole, já jsem nechtěl to. Oddělat tím laserem, ale asi ne, no. Hra to asi nechtěla. Okay, asi tě... Ne, ty debile, ne. Čkejči. Čtyřka je samopálek, trojka je brokovnice, dobrý. Wow, tam je to nějaký velký. Co to je? Nevím, jestli mám uložit, nebo ne. Zatím ne. Je to dělo. Hoho, debílku. Ty vole. Ufoni. Je to dělo funkční? Není funkční asi. Myslím, že tady není žádný tlačítko na používání. Uložit, neuložit, ještě ne. Táhni. Hele, to jde určitě rozstřelit, ne? No jasně.
strobům vybouchávají i železný ty, železný nějaký trubky nebo tak nějak. Chceme nahoru nebo dolů? Chceme dolů se kouknout, co ta... Wow. Hustý. Co to je? Machine gun. Machine gun. Machine gun. To, co máme v ruce teďko? To není nic hustýho. Jo, to jsme tady dole. A slyším z té sráče nějaký. Tady jeden. Netrefil z... No, ale tak to vlastně nechám líbit. Ty vole. Myslím, že je to retard a on zase takový není. Čekaj, co, čím ho zabijem? Tak, je mrtvej. A tady se mi to nějak nezdá, tak tady to radši uložím. A jdeme zkoušet, co tady se dělá za věci. Co ta voda? Ta vypadá moc zdravě. Tak tam ještě nepůjdem. Jo, my tam asi musíme. Tudy se nedá projít, on se neprotáhne. Takže bychom vyplavali na druhé straně. Jo. Jo, my jsme možná vypli tohle z toho. No, ne, že by nám to teda pomohlo. Jo, dobrý. Počkej. Dobrý, si tady vezmu ty a tam se dá plavat dál. Jo, to je super rukovice, já jsem myslel, že je to granátomet nějaký. Jo, to je vzduch, dobrý. Střílí to pod vodou? Střílí. A dělá to i bublinky. Úžasný. Ty, který tato hra baví, tak se jim omlouvám, že jsem jí tak dlouho nehrál. Ale teď se to změní, teď budu přidávat častěji Quakea. Ve mě sám baví, mě samotnýho baví hodně. A mám nějakou... Wow, tady jsme začínali? Pěkný no, takže musím si to projít pěkně celý znova. O sakra. Počkej, co je tady? Neplaval jsem, jasně jsem tudy plaval. No a z tohohle zvuku mi to za chvíli začne hrabat docela. Dobrý. Takže, počkat. Jak se to tady otevřelo. A my jedeme teda tím... Co tady děláš, ty vole, velký hnusáku? Se na tebe vezmu trojku. Wow. Kuk. No ty jsi pěknej. Takýho masíčka z tebe, co je. Jedeme nahoru. Dveře jsme otevřeli. To slidnem tady dolů. Jo, my jedem dolů, jo. A loading. Který vy možná asi nevidíte. Myslím, že není vidět ten loading. Nebo mě nevíte, hlupák úplnej. Bych to uložil? Ne, nebudu to ještě ukládat, ještě moc brzo. Kuk. Ha, já jsem ho dostal. Říkej, kolečkem se dají změnit zbraně? Ne. Ne, aby se musel nastavit. Jo. Ty krávo, to je velký. Ten je velký. Co je tohle? Berem. Velký, ale otáčet se neumí moc rychle teda. A nechceš mi ten raketomet dát? You need the blue key. OK. Jdeme najít modrý klíček. Hejdo. Už vidím modrý klíček, on má railgun. Ty krávo.
Pustíte kuhni. Tak, modrý klíček. Tak. Co je tady zajímavý? Něco ve vodě, něco pod vodou, možná, že jo. To jsem zmáčknul, nebo co to nemá mačka, tak já to uložím. Promiňte, že ukládám docela takhle často, ale ta hra umí být někdy opravdu svinská. To, ty co ji hráli vědí. Nebo svinská, prostě je to stará hra, no. A tak se taky chová. Se všema kladama i záporama. Klady samozřejmě převažujou. Takže máme modrý klíč, tak jdeme sem. Dobrý, pěkný. Třeste se. Wow. To. OK. To ťapkání, ťupkání, ten zvuk, co to sakra je. To je jako v hudbě, nebo? Nebo jakoby v nějaká příšera. Docela mi to znervózňuje. Nebo znervózňuje, spíš mě to štve. Daj, ty krávo. Tvoje zbraní ubírá dost. No teď. Ale jsi stejně mrtvej. Oh, nice. Ježiš, ty jsi hlupák. Dobrý, my jsme přišli o tom teď tak asi sem, no. Jdeme. O, railgunák. Let me out. What? Čau, ty. Co to je? Nějaký vězení. Asi. Se zasouvací klávesnicí. Čau, ty jo. Nebo já tě nic neudělám. Ale rakety. Pěkný, jo. Moc pěkný. OK, tak jsme prodali všechno, máme tady rakety, takže bych to viděl, že bychom dostali raketomet, že by. Slyším dupot nějaký velký svině, třeba týhle. Pojď, já ti sem napálím to. Kde ješ nebo co? Ježíš, ty jsi blbej. Bože. Taký tupý zvířátko, co? Tak, počkat. Wow. A tady je nějaký čudl? Tady není čudl, takže jdeme tudy. Co? Otevře tohle. A tohle. Aha. A k čemu nám to jako je? Já potřebuji tam. Jo, jako. Jo, dobře, tak počkej, nedá se tam nedostřelit to tlačítko. Nedá. Tak to ne.